Některá fakta mohou být dost nepříjemná. Pořád se to tu pokusíme udržet v celku pozitivní, ale věřte tomu, že některé z faktů, které si tu dnes řekneme, skutečně nechcete možná znát. Dnes se tak mrkneme na top 5 faktů, které byste možná raději nevěděli. Páté místo. Kýchnutí vám může pořádně ublížit. Určitě znáte ten pocit, když se blíží kýchnutí a máte dvě možnosti. Normálně si kýchnout, nebo tomu nějak zabránit. Když si kýchnete normálně, existuje velmi malá šance, že si zlomíte žebro. Horší případy ale mohou nastat při tom, když kýchnutí zadržíte tak, že prostě zavřete pusu nebo si zacpete nos. Můžete si totiž poškodit krk, ušní bubínky, nosohltan, či ve vážnějších a vzácnějších případech přivodit si mozkovou mrtvici. Šance, že se jedna z těchto věcí stane normální zdravé osobě, je sice mizivá, ale občas se to stává. Čtvrté místo. Kopřivák morušovitý. Ačkoliv většina z vás nejspíše nikdy nepřijde s tímto krásným keříkem do kontaktu, jedná se snad o tu nejhorší rostlinu, kterou můžete potkat. Často přezdívána jako Gimpy Gimpy, je rostlina, která způsobuje tu nejhorší bolest ze všech téměř jiných na světě. Její listy i stonek mají na sobě téměř neviditelná křemičitá vlákna, která se vám dostanou pod kůži a velmi těžko se dostávají ven. Pod kůží se poté uvolní toxin, který způsobí pálivou bolest, která potom rychle roste. Tato bolest je podle popisů všech lidí skutečně extrémní a dovedla některé dovést k tomu, aby ukončili svůj vlastní život. Tato bolest trvá většinou maximálně 2 dny, avšak poškozené místo může zůstat citlivé i několik let. Třetí místo. Fekální bakterioterapie. Ačkoliv se to neříká snadno, velmi efektivní léčba na pseudomembránózní kolitidu, zánět tlustého střeva s vážnějším průběhem, způsobující silné bolesti a mnoho dalších problémů, je výkal jiného člověka. V podstatě se vezme stolice, zkontroluje se, naředí se v roztoku a tato směs se poté vstříkne do konečníku. Myšlenkou je jednoduše dostat do těla zpátky bakterie, které jsou potřeba a které mohou u pacienta chybět. Ačkoliv je tato léčba velmi efektivní, většinou se používá jako poslední možnost. Kvůli tomu, že pacienti jednoduše nechtějí. Druhé místo. Na tváři vám žijí miliony příbuzných pavouků. Jo, pavouku. Ačkoliv někteří z vás již možná ví, že se jedná o roztoče, roztoči jsou ve skutečnosti příbuzní pavouků a stejně jako naši nemilí osminozí přátelé spadají do skupiny pavoukovců. Trudník tukový a trudník mazový jsou roztoči, kteří žijí na našem těle a přeživují se na nás. Ačkoliv ale jedí, technicky vzato na nás jejich výkaly nejdou, až dokud nezemřou. Až potom tedy jejich tělo praskne a výkaly se dostanou na náš obličej. A stejně tak se nám rozmnožují v pórech. Nic moc ale jinak nedělají a pro člověka nepředstavují žádnou hrozbu, což je rozhodně dobré vědět. Ale pořád tam jsou. Už navždy. První místo. Mouchy vám plivou na jídlo. Když vám moucha přistane na jídle, není to zrovna zábavná nebo potěšující věc a většina z nás se je snaží rychle dostat pryč. Ačkoliv jedna moucha sedící pár vteřin na našem jídle toho moc neudělá, nedá se úplně ignorovat, co mají s naším jídlem v plánu. Pokud si totiž sednou na něco, co nejsou schopni přímo pozřít, jako třeba váš krásný dort, okamžitě na vaše jídlo naplivou nebo spíše vyzvrací směs, která část jídla rozpustí a dovolí jim tuto rozpuštěnou část vysát jejich sosáčkem. Pokud tedy ignorujete to, že stejné nohy, které seděly na buchvíčem, seděly na vašem jídle, ještě vám na něj vždycky plivnou. Já doufám, že vám toto video přišlo zábavné. Pokud ano, budu rád, když dáte like, napíšete komentář, budete sdílet a odebírat pro další náhodné top 5.